Čau lidi, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude s paninkama. A teď se ukáže sestava. Tak, tady je máma, tady jsou jejich děti. Jmenuje se Pinkie Pie, tahle Klárka, tahle Natálka a jsou tam ještě její kamarádka Ilona a její máma Žaneta. A jdeme na to. Tak. Je večer. Je večer. Stáváme. Ježišmami, kam jedeme na koupaliště. No, tak já si zatím zbalím. A může jít s námi kamarádka? No může, tak běž rychle pro ní. Tak jo. Ahoj, může jít s námi, může jít s námi Ilonka. Jo, ale ona ještě spí, tak přijď po obědě. Ano, na koupaliště jedem. Jo, a bude to stát 50. Jo, tak čau. Ahoj. Mami, mám přijít po obědě, prý ještě spí. Tak jo. Tak, já jdu zbudit Máro. Stáváme. Já jdu zatím hrát na počítač hry. Jo, ale zavři se. Jo. Mami, můžu jít za Pinkie Pie? No běž, ale neotravuj. No jo. Tak. No ahoj. Nazdar a běž pryč. Ahoj. Nazdar a běž pryč. A proč? Protože já hraju Slither a ne, že tady budeš. Tak se otočím a jedu po výtahu. Tak. Mami, no co je zlat? Ona mi to nepustí. No a co? A jedeme na koupaliště. Ne, já nechci. Nebo jo. Ale dej mi 50 čo. A dej mi 50 čo. Ne, nedám. Dám ti tady tu kožešinu. Běž do. No, tak nasad. Spíš. Tak. A hodně do provody. Naděláme si srandu. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud dělejte a mějte se krásně. Nazdar.